čas 4:44, vyloučen hráč domácí číslo 29, Dragoun Michal. Čas 8:11, vyloučen hráč hostí číslo 18, Sařík Pavel, 2 minuty nedolané bránění. Čas 54:37. Branku hostí střela hráč číslo 21 Slavíček Bohumil. Asistence hráč číslo 81 Zeman Jiří a hráč číslo 87 Pana Daniel. Oprava. Druhý podíl na brance měl hráč číslo 82 Divišek Tomáš. Stav utkání 3:1. Čas 55:57. Domácí si žádal odbekový čas. Ve stejném čase v ranku hostí střela hráč číslo 82 Divišek Tomáš. Asistence hráč číslo 55 Pavel Štěněk. Stav utkání 3:2. Dnešní utkání zhodnotí, dnešní vítězné utkání zhodnotí je střelec Jiroslav Brance, Marek Drtina. Marku, jak si ceníte toho vítězství? No, tak ten zápas, no, vyvíjel se skvěle, 3:0, dostali jsme dva góly, vidíte,
Prostě zaplať pamu, jsme to dohodli prázdný brány a že máme krásný lid, dá se vzít do té pauzy. Jo. Ale i taková vítězství vás určitě můžou nakopnout. Jo, určitě nás takovýhle vítězství nakopne. Moc rád, dobře, jako musí si 4 zápasy vlastně vyhráli. A byl to těžký souboj dneska, zaplať pamu, jsme to zvládli, že máme 3 body. Marku, díky.